Tohle je Prostor X a mým hostem je Jana Kománková, moderátorka Rádia 1, publicistka, spisovatelka. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Život v éteru je podtitul knihy o Rádiu 1, o rádiu, kde působíte, a které bylo první soukromou stanicí. Ten podtitul Život v éteru, jak moc to vlastně sedí na všechny ty lidi, kteří tam pracují? Že to je vlastně trochu součást jejich života, jejich příběhu? Těžko říct, on to zároveň má říkat něco o tom, že to rádio přineslo do českého éteru nějaký život, protože Jasně. V té době ten státní rozhlas nebyl úplně něco, co by kypělo životem. Ale myslím si, že pro lidi, kteří tím rádiem tak či onak prošli, tak je to něco, co jim ten život ovlivnilo taky. A když se budeme bavit o těch začátcích, tak to byl rok 92, 93. Tak nějak, že jo? Jako úplně první začátky byl rok 90, to bylo ještě Rádio Stalin a tehdy vlastně nebyl jiný rádio a maximálně se mohla šířit Evropa 2 ve smyslu francouzského vysílání v rámci jakýsi možnosti šířit jejich jako program, obsah, ale nebylo tady nic nového, čerstvého českého, takže to začalo vlastně poměrně nadivoko v roce 90. Ale takový jako normálnější provoz to mělo až tak za rok, za dva potom. A pak to bylo vlastně legální? A ta cesta, pak to bylo legální. A ta cesta k té legálnosti, jaké vlastně byly tyhle ty první kroky? Od toho Rádia Stalin, které vysílalo tehdy ještě z bunkru pod Stalinem? No, ještě Stalin právě byl taková jednorázová akce v podstatě, protože takhle ty lidi, kteří to rádio zakládali, tak chtěli mít normální legální rádio, ale nebyl tehdy právní rámec pro to, aby mohli normálně vysílat a nikdo jim nějak příliš nechtěl dát licenci, takže v rámci výstavy, která se jmenovala Totalitní zóna, byla to taková mezinárodní výstava různých uměleckých instalací a obrazů, tak celkem na divoko začali vysílat, což se samozřejmě nelíbilo patřičným úřadům, takže jim to velice rychle zatrhli a vysílačku zabavili a tím pádem se vysílat nemohlo. Ale v těch 90. letech byla obrovská společenská poptávka po tom, aby se dělo něco nového, zajímavého. Takže jednak začali lidi dělat prostě petice, ale i různý slavné osobnosti se postavily za Rádio 1, takový ty kulturně činný, částečně i právě různí disidenti to hrozně podporovali. Takže díky tomu pak nakonec po spoustě různých dohadů, obstrukcí a únavných debat se začalo dát vysílat pak už legálně, normálně. Já vím, že vy jste tam nebyla úplně od začátku. Ne, já jsem tehdy jako to sledovala, byla jsem se tam podívat, byla jsem v tom bunkru pod Stalinem, ale nebyla jsem ještě součástí té party. Součástí té party jste se stala po pár letech. A po pár letech, já jsem potom tak jako trochu pokukovala, moc jsem nevěděla jak, protože zase jsem nebyla ten typ, co se někam jako nasáčkuje, jako tak mě tady máte. Já jsem tehdy pracovala v časopise Rock & Pop, což byl hudební časopis, který měl v rádiu svůj pořad, kde se vždycky představoval obsah nového čísla a kolegové tam možná už moc jako nechtěli chodit, tak mě tam poslali, což jsem samozřejmě zajásala a jak jsem tam už jednou byla, tak jsem tam potom nějak zůstala nějakým způsobem. No. Tím, že tady toho tehdy vlastně moc nebylo a že, a vy to tam píšete, že Rádio 1 vlastně prošlapalo tak trošku i legislativně, i technicky a tak dále tu cestičku pro možná jiná soukromá rádia, tak bylo vlastně jednoduché a možná i pro vás, když jste tam pak přišla později, prorazit, zaujmout, najít si posluchače, přivést něco nového, že to vlastně byla neobsazená plocha. Asi jo, ale to člověk vidí spíš zpětně, protože já jsem tam nešla s tím, že budu něco prorážet, já jsem tam šla s tím, že můžu pouštět písničky a byla jsem nadšená, že tu muziku, kterou mám ráda, můžu posílat dál. No to v podstatě jako když pouštíte kamarádům na večírku muziku, akorát, že tady těch lidí je víc a musíte k tomu třeba něco říkat, ale vlastně až zpětně je vidět, jak to vlastně vypadalo, protože když jste uvnitř, tak to nevidíte, prostě to dění. Když jste uvnitř, tak řešíte, jestli stihnete pustit reklamu, protože jsme pouštěli reklamy z kazet. Bylo tam prostě přehrávač, byly na dvě kazety klasické a ty reklamy mají třeba 15 vteřin a teď tam furt přehazujete kazety a převidíte. Takže to bylo to, na co jsem myslela v tu chvíli, když jsem tam vysílala.
Jasně, že to bylo spíš improvizace trošku zároveň, že s technikou a no, improvizace a spíš jako naučit se to, ono jako, jasně. No to bylo daný, co mám dělat, jako co mám pustit, ale neuměla jsem to a samozřejmě člověk se to jako nenaučí všechno za 5 minut, zároveň jsem měla strašnou trému, takže zpětně je vidět, že skutečně jsme jako prorážili nějakou cestu, ale v tu chvíli to bylo je. No ale právě, když to hodnotíte zpětně, a teď už ostatně i ta kniha je o tom, že to tak trochu hodnotíte zpětně, tak možná asi vidíte, mně totiž vlastně přijde zajímavé a přišlo mi to do jisté míry zajímavé celou tu dobu, když jsem poslouchal Rádio 1, já jsem tady nebyl z Prahy, ale když jsem přijel do Prahy, tak jsem poslouchal Rádio 1, že se tady vlastně prorazilo rádio do téhle míry, které bylo jakoby nezávislé a ta hudba byla alternativní, ta hudba byla často chytrá, nebyla moc podbízivá, byla často proti srsti, že vlastně zrovna tohle to je to, s čím přišlo to první rádio soukromé. Určitě, no, určitě, ale zároveň jako nebylo to tak, že bychom cíleně hráli jenom nějakou šílenost a ani jsme neměli v začátku příliš tendenci se třeba vymezovat vůči ostatním, že bychom jako nějak odstrkovali, spíš třeba jednu chvíli to bylo tak, že protože ostatní rádia ještě neměly licence, tak my jsme umožňovali, aby si ty lidi vyzkoušeli vysílání u nás, takže tam měli svoje okýnko, chodili k nám a pouštili si tu hudbu a prostě vysílali si na naší technice, takže to bylo celkem kooperativní tohleto. Ale zároveň něco jako hudební vkus, řekněme, pro vás asi musí být důležité. Samozřejmě, já si myslím, že to jako celkem věc, kterou potřebujete, pokud se chcete stát součástí Rádia 1. A vlastně to tam nějak trvá, i když se samozřejmě mění ta hudba, mění se ty žánry. Byly tam různé vlny, obliby něčeho jiného. To, co třeba hrajou dneska mladí kolegové, DJové, tak zase se třeba nelíbí už někomu, komu je dneska 50, ale pořád se to nějakým způsobem obnovuje a pořád by to mělo být něco, co je kreativní, chytrý, zajímavý. Kolik z toho, co bylo tehdy, před těmi 30 něco lety, tam zůstává? Co tam vlastně je to, co je do jisté míry stejné? Já bych řekla, že ten esprit, důraz na nějakou kreativitu, to je tam pořád. A část lidí zůstává naštěstí, což je fajn, že tam jsou lidi, kteří to zakládali. A určitě zůstává i část hudby. My pořád hrajeme kapely, které jsme hráli tehdy, akorát, že pořád přicházejí nové kapely. A zůstává tam, si myslím, jako určitý pocit i radosti, že můžeme vlastně dělat to, co chceme a že vlastně i dneska si děláme po svým ty pořady a to vysílání. A za mě a i za spoustu jiných lidí je to určitý pocit privilegia, že vlastně můžem. A když jsem se bavila právě teďka poslední měsíce o té knížce s různýma kolegama z různých médií, tak právě říkali, že vlastně oni trpějí tím, že protože dneska je mnohem větší tlak, samozřejmě nasledován se na všechno, takže by chtěli třeba psát nebo dělat rozhlasový pořady o něčem, jako co je zajímavý, co jim přijde super, ale že potom není úplně poptávka, protože na to nikdo nekliká a my vlastně jsme to nějak dokázali udržet v chodu v tom rádiu, takže i když hrajeme celkem jako zvláštní věci, tak to pořád funguje, což za mě prostě není samozřejmost. Zároveň vidím, že to není úplně obvyklý ani v zahraničí. Já jsem si ze začátku myslela, že to, co hrajeme my v Rádiu 1, tak venku, protože venku byla ta skvělá hudba, že jo, takže to tak jako je běžný, ale samo to mě strašně překvapilo, že vlastně to, co my děláme celý den, tak ty ostatní rádia v zahraničí vesměs mají jenom v rámci nějakých třeba speciálních pořadů večer, když tam přijde nějaký host a pouští nějaké jako alternativnější věci, ale přes den jsou to takový ty normální rozjuchaný rádia, který tady známe. Takže vlastně o to víc pak toho člověk váží. No, No a vy zároveň provozujete web Proti šedi, který už provozujete nějakou řadu let, takže vy přece musíte vědět, jaké to je být pod tlakem těch kliků a to, té návštěvnosti a jak vlastně smutné to je, když vidíte, že prostě něco, co podle vás je důležité a zajímavé a zábavné, ve výsledku nikoho nezajímá, protože to v médiích jako známe to všichni, že děláme zajímavé rozhovory, které pak nikoho nezajímají, tak je to jakoby smutné. No. Těžko říct, o to, jak moc si to připustíte, ale samozřejmě ten rozdíl je v tom, že já nedávám práci 100 lidem, takže já ten tlak tak jako nepociťuju. Ne, já to chápu, ale zároveň ta doba je prostě taková. Ta doba je taková. A to rádio přece, vy říkáte, je to privilegium, že můžeme do jisté míry pořád dělat to a že to nějak funguje, ale zároveň tlak té doby je možná čím dál silnější. Těžko říct, já se snažím prostě tomu nějak vzdorovat,
seč můžu, zatím to zatím držím, ale s tím webem je to samozřejmě tak, že já jako vidím ty čísla, takže vidím, že když je článek slavíme Mezinárodní den bez kalhotek, tak ho prostě přečte 15 000 lidí, zatímco když se pinožím s rozhovorem s naprosto fantastickou fotografkou, která fotí prostě obskurní rockový kapely, ty fotky jsou nádherný, ten rozhovor dá spoustu práce, a pak si ho přečte 26 lidí, tak samozřejmě, ale jako je tam, já to beru tak, že prostě ten zavol tam je a když někdo půjde oko, tak si ho třeba přečte a třeba těch lidí bude 26, tak jako a těch je 26, no. Ale no, já si myslím, že fakt jako je zásadní rozdíl provozovat si pidi web, kde vlastně jako já si najímám různý lidi na různý výpomoci nebo externisty na honoráře a tak dále, ale není to jako mediální dům, kde bych věděla, že musím každý měsíc zaplatit prostě odvody a výplaty stovkám zaměstnanců. Takže tam to prostě funguje asi jinak, než tohle, což je v podstatě hobby projekt, byť je to komerční. Ne, já tomu rozumím, já spíš vlastně jsem s tím narážel víc na to rádio, které na jednu stranu se nechce podbízet, na druhou stranu všude okolo mají lidé Spotify, můžou si pustit jakékoliv playlisty, všechna hudba je dnes na dosah ruky, doslova, tak vlastně proč by měli poslouchat rádio. A zároveň ho nějací lidé poslouchají, takže vám to pořád finančně, tím myslím tomu domu, nebo tomu, já to asi nedá říct je dům, to součást nějaký skupiny a té pořád... Té firmě to nějak dává smysl? Té firmě to dává smysl, no. A já si myslím, že tam hraje víc věcí, roli. Já si myslím, že těch lidí, kteří ocení nějakou chytřejší hudbu, je dost na to, aby se to nasčítalo, na to, aby to uživilo jedno rádio. Samozřejmě naše honoráře nejsou astronomické, takže taky to je o tom, že vlastně to rádio nemá třeba úplně šílený náklady na tuhle tu složku, ale... Tak všichni musíte být asi trochu srdcaři, že jo? Určitě, samozřejmě, když si vezmete jako třeba kolik času trvá připravit nějaké vysílání, nebo takhle vy to můžete přijít a můžete úplně improvizovat, té hudby je tam dost. Ale pokud se chcete jako tomu věnovat víc, tak vlastně zjistíte, že strávíte hodiny a hodiny času tím, že připravujete tříhodinový pořad. A samozřejmě vlastně, kdyby se to přepočítalo na hodiny, tak vám vyjde nějaká úplně absurdní částka. Ale je to v podstatě hobby, je to radost a já si myslím, že smysl to dává z mnoha různých pohledů, takže jako já tam jsem ráda. Je teď, no, lidé jsou tam zjevně rádi. Evidentně i ostatní, ano. A zjevně je řada lidí, kteří to stále rádi poslouchají, takže to je asi... Já si myslím, že jako bychom se neměli úplně to publikum podceňovat, že jako ta poslouchanost tam pořád je. Za covidu šla nahoru, což dává smysl, protože co jsem aspoň tak kde vyčetla, tak za covidu šly dolů takový ty kancelářský rádia a šly nahoru takový ty, které mají lidi nějaký osobnější vztah, ať už jsme to my, nebo třeba nějaký stanice, co hrají country a lidi je mají prostě rádi. Takže ten zájem tam je. Myslím si, že samozřejmě ta hudba je tady v obrovském množství. Proměnila se role toho DJ. Na začátku, když Radio 1 třeba začínalo, tak to bylo o tom, že my jsme těm lidem přinášeli hudbu, kterou neznali, která byla nedostupná a hodně tam hráli dali právě ty různí cizinci, kteří si třeba nechali posílat CDčka z Ameriky. A bylo to vlastně poprvé, co tady ta hudba zazněla v éteru. Dneska tu hudbu máme všichni na tom Spotify ve stejnou vteřinu jako kdekoliv jinde, ale zase ten DJ v tuhle chvíli je ten, kdo to třídí. Spousta lidí tu hudbu má ráda, ale v podstatě při tom obrovském objemu nemá energii sledovat všechno. A ten DJ to trošku vybere, něco k tomu řekne, udělá nějakou atmosféru tím, že sestaví ty písničky, protože oni vyzní úplně jinak v nějakým třeba jiným obklopení jinýma písničkama. A zároveň ten DJ třeba může reagovat na to, co se děje okolo, můžete mu třeba napsat. A to pořád ty lidi zajímá a vlastně jsou ochotní přetrpět i spoustu reklam nebo určitý nepohodlí, který je daný tím, že to rádio buď musí ladit nebo hledat někde aplikaci. Pořád to chtějí. No, to, co jste zmínila, je možná důležité, že v té době, kdy je toho vlastně toho obsahu tolik a opravdu přehršel a pokud někdo nechce poslouchat vysloveně jít s nějakým jako davem předurčeným algoritmem Spotify, tak vlastně je složité najít si to sám, tak pak možná tam ta role je určitě nějakého takového hudebního kurátora. Nebo přesně tak, takového. Ta kurátorská role tam je naprosto jednoznačně, já jsem o tom přesvědčena.
A lidi tohle chtějí, prostě chtějí někoho, kdo jim řekne, hele, možná by vás mohlo zajímat tohle. A ostatně i ty služby se o to snaží, že u nás to ještě není, u nás má Spotify jenom to, že vám vybere písničky, ale pokud jen tak venku se už snaží a už zavádějí prostě něco, co má simulovat roli osoby, která vám to bude tu hudbu jako nějakým způsobem prezentovat, něco k tomu třeba řekne. Takže oni to vědí, i ty, co provozují ty strojové věci a chtějí to napodobit. Zároveň jako podle mě třeba Spotify je super věc, já to velmi často a ráda používám, protože třeba ta funkce, že člověk upozorní na novinky umělců, který sleduje, mě přijde super, já jako sleduju toho hodně, ale spoustu věcí bych třeba nevěděla, kdyby mi to neposlal ten stroj, takže já bych to úplně jako nerozbíjela tyhle věci a podle mě se dají velice dobře využívat, i pokud jste DJ a i pokud to děláte srdcem, tak můžete použít ty stroje. No. Může to žít v kohabitaci, řekněme. Tak. Vy jste teď zmínila, že toho sledujete hodně a řada věcí by vám unikla, kdyby vás na to Spotify nebo někdo jiný Bandcamp nebo já nevím, něco takového neupozornilo. Nebo by mi to přišlo pozdějc prostě, tak nebo bych si to přečetla za měsíc, takhle to vím hned. Mění se váš vztah k té hudbě? Mění se to, jak ji vnímáte, jak ji žijete, třeba co vyhledáváte? Já si myslím, že to je s věkem a že mám trochu podobnou trajektorii jako spoustu lidí, že ve 20 posloucháte energičtější hudbu a teďka v téměř 50 poslouchám spoustu takových jako pomalejších, zárumčivějších skladeb a nebo se třeba vracím k nějaký kapele, která mi přišla, že byla vlastně docela dobrá, ale až teďka třeba ji ocením, že vlastně na něco potřebujete trošku dozrát. A zároveň je to taky tím, že se prostě mění to, co přichází, to, co vychází za hudbu, to, co je teďka nový, něco z toho mě oslovuje, něco mě neoslovuje. Jako pořád tomu hudbu mám strašně ráda a žiju tím, akorát se trochu zase posouvá to třeba, co já v tuhle chvíli poslouchám jako nejradši. A řekla byste, já to občas slyším, že vlastně ta nová hudba už není taková. A říkají všichni pořád. To říkají všichni pořád. Let. Přesně tak. Nevím, mladí repeři, nevím, neumějí to a tak dále. Máte pocit, že vlastně je to vlastně pořád stejné, akorát se mění ten kolory, tam mění se ti lidé, ale vlastně je to pořád stejné. No, já bych rozhodně nezatracovala ty mladý muzikanty. Jako to, že to třeba není úplně můj šálek čaje, nějaký hyperpop, neznamená, že to nemůže být kreativní. Stejně tak z toho repu, tak já poslouchám nějaký podivínský okrajový repery třeba a neocením ty, jako, co jsou teďka třeba hrozně slavný. Ale jako to neznamená, že to je špatný. Jako, neříkám, že všechno je dobrý, ale takový to, vlastně já bych strašně nechtěla dopadnout jako část mých kolegů, kteří začali stárnout, tak začali říkat, no tak to už dneska za nic nestojí a od roku 76 nic pořádného nevyšlo, tak dneska říkají, že od roku 96 nic pořádného nevyšlo a mně to přijde škoda, protože ten člověk se tím potom ochuzuje o spoustu věcí, které může zažít, které můžou být fajn. A možná je tady na to jako je dobrý to rádio, protože to pustíte a někdo, komu třeba věříte, že má dobrý vkus, vám pustí něco současného, co vy byste sami si možná jako nepustili, ale zjistíte, že to není tak špatný. Ale vy sama říkáte, že někteří vaši kolegové zakrňují, řekněme. No ale možná. Takhle, já jsem tím nemyslela nutně jenom kolegy z rádia, a to jsem možná řekla nepřesně, ale já si to právě ještě myslím z těch dob toho rok a popu, protože to bylo tak, jasně, že mě bylo, já nevím, 20, 25, jim bylo ke 40 plus minus, možná víc. A začala elektronická muzika, já jsem byla nadšená, pár mých mladších kolegů taky. Tak jsme to tam hrozně prostě propagovali. A oni říkali, no, to je krátkodechý a tohle z toho, jakovýhle zvuky to udělali MC5 v roce 74. A vlastně to vůbec nepřijali. Jo. Takže tak, ale jako v rádiu si myslím, že přirozeně zůstávali lidi, kteří úplně nekrnějí, že třeba preferují nějaké starší věci, ale takový to ohrnování nosu nad tím novým asi tam nikdo nemá, nebo nevím. Ale zároveň, já vím, že vy tam nějakým způsobem obměňujete ty moderátory a není to tak, že by tam byli stejní lidé 30, 20, některý, 20 let. Někteří tam jsou, někteří tam nejsou, ale zároveň to, že, a vy to sama víte, že jste o tom mluvila v jednom rozhovoru, že když pustíte, nevím, nějakou legendární píseň od Underworld nebo od Chemical Brothers nebo něco podobného, tak hned vám lidé napíšou, jo, to si pamatuju a to je skvělý, a to je zase hezký pro vás. A stát se takovým tím nostalgickým rádiem, se kterým jako
ta jedna generace stárne a oni si tam pořád pustí ty fláky z toho roku 96, třeba, který ostatně jako byly dobrý, tak to je možná lákavý. A možná by to i do jisté míry fungovalo, ale jenom nějakou... No by to fungovalo, byli bychom ohlí s rádio a mě by to mrzelo, takže já jsem velmi rád, že tam přicházejí ty noví lidi, kteří hrajou prostě jiný žánry, přinášejí nějaký jiný pohled. A já myslím, že to nějak pořád jako počtem lidí funguje docela dobře, že se jako to vysílání nějakým akorát tak zaplní, že zůstává část lidí, kteří tam jsou opravdu od začátku nebo přišli v těch prvních letech a průběžně přicházejí noví lidi, kteří přinášejí něco dalšího, někdo se odstěhuje do ciziny, tak přestane vysílat, někdo třeba zmenší množství vysílání, dělá nějaký pořad, který je jednou za měsíc, ale pořád tam nějakým způsobem zůstává aspoň trošku v tom rádiu. A já bych říkal, že to je jako nějak tak přirozeně samo, ale možná je to taky hodně práce kanceláře, která v podstatě odstiňuje spoustu těch provozních věcí od toho, co zažívám já jako DJ. Takže v tomhle tom si myslím, že to je i dost práce jako mých kolegů, že to vlastně nějak funguje, šlape. A není to vůbec jednoduchý. Vím, že právě třeba sestování programu, zejména když byly ty změny kolem těch covidových omezení, že se chvilku nevysílalo v plném počtu, takže se vlastně omezoval počet lidí, kteří můžou hrát, něco se vysílalo ze záznamu, něco jsme natáčeli doma, tak s tím byla spousta organizační práce, která není vidět, takže oni to udělali pravděpodobně dobře, tak dobře, že to není vidět. No. Pokud ta doba teď vlastně, možná od toho covidu zase jde ta trochu nahoru, nevím, jestli se to tak dá říct, tak jaká doba vlastně za těch 30 něco let byla nejsložitější pro Radio 1? Já si myslím, že tam byla složitá ta fáze, kdy se změnili majitelé a chtěli z nás udělat normální rádio. To si myslím, že v podstatě byl takový dost náročný moment, který ještě do dneška trochu vlastně přináší nějaký negativa v tom, že vlastně to bylo tak, že lidi, kteří to rádio koupili, tak si řekli, že z něj udělají běžný rádio, jakých je po světě stovky, to znamená, že budeme hrát nějaký takový, řekněme, pop rock, kdybych to měla shrnout, bude nás tam mnohem míň. Normální rádia to mají tak, že třeba jeden člověk vysílá každý pondělí a středu a ve stejný den dopoledne. U nás se ty lidi střídají, takže my máme jako násobně víc DJů než jiný rádia. Tak oni chtěli tyhle jako naše divnosti tak nějak jako eliminovat. A chtěli, abychom hráli podle playlistu ve smyslu, že nám někdo určí, co budeme pouštět. Což se setkalo teda s velkým odporem a oni vlastně nejdřív si mysleli, že to je jako běžný, protože v každém rádiu, když přišli s nějakýma změnama, tak ty lidi jako bručili. Ale u nás vlastně ještě ten odpor kladli nejenom DJové, ale i posluchači, takže nakonec se od toho ustoupilo. Nicméně část lidí si dodneška myslí, že ten playlist máme, což je trošku vlastně škoda. To mi přijde smutný, že po tolika letech se to s náma táhne a zároveň v tu chvíli nebylo jasný, jako jak to bude dál. Část lidí samozřejmě nebyla schopna v takovém systému vůbec fungovat, takže to bylo dost na nervy, si myslím. A to nehrát podle toho playlistu, ale hrát tak, abyste všichni pouštili prostě to, co chcete, je to zásadní. V tomhle smyslu ano, pokud se bavíme tady o té fázi, tak tam šlo o to, Myslím obecně v tom fungování. Asi ano, protože v podstatě to, co dělají DJové Rádia 1, je to, co právě, jak už jsem zmiňovala, vlastně nedělají v rámci pořadu a že nějaký člověk, který žije nějakou hudbou nebo nějakou částí hudby, si připraví pořád, s tím pořadem tam přijde a vlastně po pečlivý přípravě a přemýšlení těm lidem přinese to, čím si myslí, že je super. Což je vlastně to, co děláme my, jako i třeba v ranní hodině, kdy normální rádia má něco, čemu se říká ranní show, a to jsou takový ty jako rozjuchaný lidi a dopravní zpravodajství, a my tam máme někoho, kdo prostě tam přinese ty písničky, který má rád a třeba jsou jako divný. No. Tak je to... Je to pořád svérázné, řekněme. Jo, a evidentně funkční, což mě naplňuje velkým optimismem. Jedna z těch kapitol, které tam máte, se jmenuje Marné pokusy o hlasovou normalizaci. Podkapitol, myslím, že to je, není to úplně kapitol, to je jedno. Já vím, že vy jste o tom mluvila a ono se o tom často mluví, že ti lidé, kteří jsou mezi moderátory, ne vždy mluví tak, jak by možná měli mluvit lidé v rádiu. Ale zároveň ta doba není vlastně ta autenticita, kterou ti lidé mají a přináší do toho to nejcennější,
co můžou mít. Ne být uniformovaní a mít prostě krásný, vyhlazený hlasový projev, ale přicházet s tou zjevnou i slyšitelnou osobností, řekněme. Určitě, samozřejmě, pokud někdo umí mluvit jako normálně rádiový člověk a zároveň má tu hudbu, kterou chce prezentovat, tak může, to jako není zakázaný. K nám třeba před lety přišla vysílat Jitka Ježková, už tehdy byla zkušená herečka, ta umíla mluvit normálně, jako mluví prostě školní lidi, a ty její pořady byly fajn a byl to zase jako jiný žánr, než třeba jsme hráli my ostatní. Takže není to samozřejmě jako zakázaný, ale ta autenticita je zásadní, ať už v tom, jak člověk mluví, co říká, co přináší za hudbu, nebo i v tom, že prostě mluví tak, jak to cítí. Bavili jsme se o té složité době, nebo o té složitější době, tak jaká doba byla nejlepší? Těžko říct. Podle vás osobně? Tak osobně ty úplný začátky měly to kouzlo naprostého chaosu, a naprosté kreativity, a pro mě to tak jako splývá s tou dobou v té Praze v tom roce třeba 90 až 93. A jako neříkám, že to byla dokonalá, skvělá doba, já se nechci idealizovat 90. leta, ale zároveň to byla prostě poměrně jako zábavná záležitost plná kreativity, nejenom třeba i v Rádiu 1, ale vůbec, ať už šlo o média nebo konání koncertu a tak dále. Vlastně to bylo asi učující pro mě jako řekněme profesně, protože tehdy jsem začínala pracovat v nějakých 18, a když se to dělo, tyhle ty věci, a mně to přišlo normální, že se to dělá takhle a že do toho časopisu, kde jsem pracovala, můžu přinést prostě 3-stránkový článek o naprosto obskurní kapele a on vyjde v té podobě, v jaký ho chci vydat. A až pak jsem zjistila, že to jako není normální, že se to takhle jako nedělá v médiích, ale vlastně si to jako sebou nesu a chtěla bych takhle fungovat pořád. A v tom rádiu to bylo taky tak, jako že člověk prostě mohl dělat, co chtěl, a vlastně až pak se zjistilo, že třeba jiný rádia takhle nefungují. Ale zároveň něčím je skvělá i tahle ta současná doba. Mně se v tuhle chvíli jako líbí, jak to Rádio 1 funguje. Líbí se mi, jako kolik je tam generací a kolik je tam přístupů, že vlastně ty lidi k tomu, každý k tomu svému vysílání přistupuje úplně jinak a připravuje ho úplně jinak. To jsem právě zjistila třeba při práci na té knize, že někdo opravdu to má úplně přesně seřazený, ví, co bude hrát, a někdo tam přijde a vůbec neví, a vlastně je to strašně pestrý a zábavný, jak se to dá vůbec pojmout jako zadání, udělej 3 hodiny vysílání, což mi přijde skvělý. A zároveň v tuhle chvíli pro mě osobně je super ta obrovská spousta hudby, která se dá hrát, že už to nemusím složitě schánět a můžu zahrát přesně to, co chci, což je strašný luxus. Že? Což on si člověk možná tu dobu těch 90. let idealizuje, ale vy jste to už zmínila několikrát vlastně, že ta technická složitost, schánět hudbu a tak dále, že to prostě oproti tomu, kdy máte všechno hned, je prostě trošku rozdílno. Jo, určitě. Jako samozřejmě vypadá to roztomile, ty staré fotky, je hrozná legrace, ale právě to bylo třeba i náročný a člověk spoustu času strávil jenom tím, že vyndával CDčka, zandával kazety a takhle, a teďka se třeba musíte soustředit na to, že na to samotné vysílání, protože tu hudbu tam už získáte tím, že si kliknete někam. Jo. A když jste říkala, že jste optimistka a že to vlastně i v tom svérázu to pořád má ty svoje posluchače a dokáže to fungovat, tak když se podíváte dopředu, tak já vím, 5-10 let to asi není potřeba, ale vlastně věříte, že tady ten formát vydrží? Já si myslím, že třeba bude potřeba udělat nějaký technický přídavky, změny, úpravy. Věřím, že může existovat Rádio 1 s tím, že třeba v tuhle chvíli máme nějaký podcasty a tak dále. A třeba se ukáže za 10 let, že vlastně je potřeba kromě vysílání a podcastu, že do té doby samozřejmě může vzniknout i z dalších různých variant šíření nějakého v úzovkách obsahu. Tak pokud na tohle to dokážeme zareagovat, tak podle mě fungovat může. Samozřejmě já to nedokážu předvídat, budu to doufat, ale řekla bych, že prostor pro nějakou autenticitu tady je. Konec konců, když vidím tu popularitu různých podcastů, který taky často jsou, takže vlastně lidi, kteří nemluví nějak školeně a spisovně, a spíš tak jako se bavějí běžným způsobem a to publikum to chce, tak
i to je vlastně pro nás další určitý signál, že to vlastně jako nevadí, že jsme trošičku jako jiný. Tak uvidíme. Děkuji za rozhovor. Ráno se stalo, díky.